Dnes bych vám rád představil knížku, která není úplně historická. Tak je otázka, proč vlastně představovat ne úplně historickou knížku, ale já mám rád knihy, které jsou často na hranici žánrů. V tomto případě je to hranice knížky literárně historické do určité míry, literárně kritické, komparativní a trošku i historické. Možná znáte jméno Martin Putna nebo Martin C. Putna, je to poměrně známý český autor a tento autor vydal třetí díl své velkolepé do jisté míry publikace, která nese název Česká katolická literatura. Nedávno, na konci roku 2017, vyšel třetí díl této publikace, takže třetí díl, který má zhruba 1000 tiskových stran, navazuje na první dva díly, přičemž první díl české katolické literatury vyšel v roce 1998 a druhý díl v roce 2010, takže třetí díl, který máme teď k dispozici, je vlastně součástí velkého projektu třísvazkové publikace. Autor sám vysvětluje, že ideu napsat takovouto knihu měl zhruba před 25 lety. Tak je to opravdu 25letý projekt, který obsahuje přibližně 3000 tiskových stran a to beru jenom to, co je napsáno. Putna, aby napsal těch svých 3000 tiskových stran, tak musel k tomu další desítky tisíc stran přečíst. Takže Putna je velký čtenář a velký psavec. Když se podíváme na ten třetí díl jeho české katolické literatury, podíváme se třeba na obsah, tak je to díl, který se věnuje období od konce druhé světové války až po rok 1989 a pohledem na obsah zjistíme, co všechno Putna zahrnuje do tohoto časového období. Samozřejmě je tady kapitola věnovaná tomu poválečnému tříletí, tomu zvláštnímu poválečnému tříletí 1945 až 1948, tomu období, které se obvykle považuje za nějaké období poloviční nebo neúplné nebo nějaké defektní demokracie. Nicméně je tam celá řada autorů, kteří píší právě z toho katolického prostředí. Snad by se dal připomenout alespoň Pavel Tigrit a jeho angažmá v lidoveckém tisku. No a potom tady má samozřejmě kapitoly, které následují po tom roce 1948, přičemž speciální pozornost věnuje katolíkům v poúnorovém exilu, potom ty domácí autory probírá. Putna se vyznačuje tím, že má takový jeden rys, že má pěkné takové názvosloví, takové nápady, takovou nápaditou terminologii a názvy. Takže tady to má označeno jako generaci 60. let rozptýlenou v neoavantgardě. Nebo tady má kapitolu s názvem Bronzoví a noví křesťané v šedé zóně. Víte, že je to docela originální, neotřelé názvosloví. Věnuje se v tom dílu také podzemní církvi a kultuře a docela zajímavou partii představuje kapitola, kde se autor snaží vystihnout vztahy české katolické literatury, českých katolických autorů k autorům, kteří
nemohou být explicitně považováni za křesťany nebo katolíky, ale přece jenom mají ke katolíkům blízko. Takže tady jsou lidé jako třeba Josef Šafařík, nebo Václav Havel, nebo Milan Machovec, nebo Eva Kantůrková a další. Když jsem mluvil o těch vztazích, opravdu a vracím se k tomu, co jsem řekl na začátku, že to je mezižánrový jakýsi literární útvar. Opravdu to, co je cenné na té publikaci, je to, že tam je nejenom soupis autorů a jejich děl s případnou charakteristikou těchto děl, ale že je tam velmi výrazný ten přesah kulturně historický. Já si dovolím jenom kousíček z té knihy přečíst, abych demonstroval na tom úryvku, co tím myslím. Vybral jsem úryvek, který popisuje život a dílo jezuitského autora, který je poměrně známý. Shodou okolností je to církevní reprezentant, je to kardinál Tomáš Špidlík, narozený v roce 1919, který může být považován za exilového autora, patří do toho rangu exilové katolické literatury. Já jenom kousek přečtu. Při soustavnější četbě vychází najevo, že Špidlík do velké míry píše stále jednu knihu. Stále jde o duchovní antropologii, o rozpoznání struktury lidské duše, o systém hříchů a ctností, o druhy pokušení a druhy modliteb, o cestu do nitra srdce a cestu ke svatosti. Jezuita Špidlík vlastně pěstuje podobně systematizovanou nauku o vnitřním životě, jakou v české katolické kultuře pěstovali již Silvestr Brajto a jeho dominikánští kolegové kolem Revína Hlubin. Rozdíl je ve dvou aspektech. Ve zdrojích a ve stylu. Za prvé Špidlík prvotně čerpá z východních autorů, které ovšem uvádí do souladu se západními tradicemi, zejména se spiritualitou Ignáce z Loyoli. Dává čtenáři najevo, že zvládl a je schopen používat tento rozsáhlý komplex textů napříč několika staletími a jazyky. Doposud se nikdo neodvážil napsat příručku týkající se tohoto předmětu, protože se po ní stále volalo. Tak dí Špidlík v úvodu svého nejúspěšnějšího exilového díla Spirituality křesťanského východu. A za druhé, Špidlík nadměrně nemoralizuje a nikdy nespílá. Tolik citát a já myslím, že je to citát poměrně reprezentativní, protože ukazuje přednosti Putnova stylu, přednosti Putnova psaní. Za prvé, u Putnových knih a u této zvlášť se nenudíte. Jakkoliv je to knížka nabitá fakty, je to knížka dlouhých textů, tak je to opravdu psané svěžím, neotřelým stylem a svěžím a neotřelým jazykem. A za druhé, i na té ukázce, nebo z té ukázky si čtenář může uvědomit, jak je to kontextuální, jak uvádí v tomto případě Špidlíka autor do nejrůznějších souvislostí. Do souvislosti české katolické literatury, do souvislosti světové katolické literatury a samozřejmě také do souvislosti psaní určitého žánru, v tomto případě s jakousi spirituální literaturou, s typem spirituální literatury. A takto bychom mohli pokračovat dál, ale myslím si, že je to zbytečné, že už je lepší, aby čtenáři, především studenti, vzali tuto knihu do rukou, případně i ten první a druhý díl, listovali a četli.